Dobrý den, jmenuji se Honza Komárek, jsem z katedry aplikované geoinformatiky územního plánování a rád bych vám v tuto chvíli pověděl o jedné konkrétní aplikaci, která využívá právě data z bezpilotních leteckých prostředků. Konkrétně se budeme bavit o detekování kůrovce, respektive detekci stromů, které byly kůrovcem napadeny. K tomu je zpravidla potřeba sada kolmých snímků z bezpilotních leteckých prostředků, což i vidíte na tomto snímku, ty jednotlivé fotky jsou interpretovány modrými obdélníky. Je vidět, že snímku je potřeba celá řada, zpravidla potřebujeme velké množství překryvů těchto snímků, to znamená, že na několika hektarů lesa zpravidla pořídíme stovky jednotlivých fotografií. Prvním krokem je spojit tyto fotografie do nějaké ucelené mozaiky, kterou bychom následně mohli podrobit detailnější analýze, a pokusit se odhalit stromy, které jsou napadeny kůrovcem. Po pořízení sady fotografií následuje fotogrametrické zpracování, jehož prvním krokem je tvoření takzvaného bodového mračna. To je vidět na tomto snímku, kde máme statisíce, respektive dle velikosti nasnímaného území, i desítky nebo stovky milionů jednotlivých bodů, na základě kterých jsme schopni potom vytvořit model, ze kterého uděláme výslednou mozaiku. Každý tento bod si můžeme představit jako 3D pixel, přičemž každý konkrétní strom je složen dle své velikosti třeba i ze stovek nebo tisíců takovýchto pixelů. Tuto chvíli už vidíte statisíce bodů, které reprezentují už jednotlivé stromy nad létaným úsekem lesního porostu a tuto chvíli se nám už podařilo z těchto bodů vytvořit takzvanou ortorektifikovanou georeferencovanou mozaiku, což znamená, že už máme jakýsi realistický přehled toho území a jsme schopni tento snímek, respektive tuto mozaiku, už podrobit následné analýze. Tato mozaika se dle typu kamery, kterou jsme použili na bezpilotním prostředku, skládá z několika kanálů. Pokud použijeme běžnou kameru, zpravidla bude mít tato mozaika tři kanály. Určitě znáte kanály R, G a B, jinými slovy červená, modrá a zelená barva. Pokud využijeme ale kameru multispektrální, jsme schopni dostat kanálu mnohem více, například blízké infračervené nebo i další kanály. Možné je využít samozřejmě i termální kamery, kde pak dostaneme infračervené pásmo ve vyšších vlnových dílkách. Všechny tyto snímky, respektive všechny tyto výstupy, jsme schopni vyhodnotit tak, aby nám pomohly k odhalení stromů napadených kůrovcem. Následně, jakmile máme mozaiku vytvořenou, musíme ji vizuálně interpretovat, abychom zjistili, zda nedošlo k nějakým geometrickým nepřesnostem, a poté tuto mozaiku nahráváme do softwaru GIS, kde na základě řady analýz, metod a technik jsme schopni udělat takzvanou analýzu obrazu, to znamená tuto mozaiku podrobit několika nástrojům, které v patřičném sledu jsou schopní nám, řekněme, poloautomaticky detekovat jednotlivé stromy. Jednotlivé stromy jsou reprezentovány v tuto chvíli žlutými tečkami. Tady opět musí dojít k nějaké vizuální interpretaci. Vzhledem k tomu, že používáme poloautomatické nástroje, tak samozřejmě je možné, pokud data nebyla nasnímána zcela správně nebo vyhodnocena zcela správně, je možné, že tam budou nějaké chyby, že bude stromů detekováno více či méně. Proto je potřeba připravit parametry tak, aby počet stromů odpovídal co možná nejvíce realitě. Což se v tomto případě povedlo a jsme schopni z těchto bodů už pokračovat nějakou analýzou. Odstraníme tím případné povrchy nebo další objekty, které by mohly výsledek analýzy zkreslovat. Zůstanou nám pouze koruny stromů, na základě kterých jsme schopni pomocí statistických metod detekovat kůrovcové napadení. Jsme schopni detektovat i různé fáze kůrovcového napadení, a to s takovou přesností s ohledem na využití právě kamery na bezpilotním prostředku. Takhle vypadá výsledek jedné analýzy, kdy pro každou jednotlivou korunu stromů, a že korun stromů v lese jsou tisíce, někdy i statisíce, samozřejmě dle rozlohy a typu lesního porostu, takovou tu tabulku jsme schopni dostat a následně ji vyhodnocujeme. Počítáme nejrůznější prediktory. Ty prediktory se vážou zpravidla na ten vstupní kanál, to znamená podle typu kamery vyhodnocujeme buď tři kanály nebo více kanálů, případně jsme schopni dělat i nejrůznější kombinace těchto kanálů. Kombinace kanálů děláme zpravidla proto, abychom ze snímku vytěžili co nejvyšší informační hodnotu. To znamená, že počítáme něco, čemu se říká vegetační index,
což jsou jenom matematické operace se vstupními daty. Na základě těchto vegetačních indexů dostaneme nějakou statistickou informaci, ke každému stromu dostaneme nějakou konkrétní hodnotu a tu hodnotu potom musíme podrobit další analýze a najít nějaké, řekněme, krajní hodnoty, které budou značit jednotlivou fázi napadení toho kůrovce. Jakmile takovýto dataset vyhodnotíme, dostaneme už finální produkt, což vidíte na tomto snímku, kde máme odmaskovanou mozaiku lesního porostu, a pomocí barevných puntíků je vizualizováno míra napadení stromu. V tomto případě je červenou barvou označen strom, který už je zcela mrtvý, a sytě zelenou barvou strom, který je zcela zdravý. Je zde samozřejmě škála mezi červenou a zelenou, přičemž čím se blížíme té červené barvě, tím vzrůstá pravděpodobnost napadení toho konkrétního stromu. Jinými slovy, jsme pro každý detekovaný strom schopni zjistit nějakou pravděpodobnost nebo míru pravděpodobnosti, že ten strom je napadený kůrovcem. Následně tuto informaci samozřejmě předáme patřičným orgánům nebo správcům lesa, aby vyhodnotili svůj rajon. Pokud vás tento projekt zaujal, je možné si k němu nalézt spoustu dalších informací, včetně podrobného popisu jednotlivých metodických kroků. V českém jazyce je zveřejněna certifikovaná metodika, kterou si můžete stáhnout na těchto stránkách. V anglickém jazyce existuje potom odborná literatura publikovaná v zahraničním časopise, která shrnuje už jeden konkrétní příklad na konkrétním daném území. Pokud chcete pracovat s bezpilotními leteckými prostředky, musíte se popasovat nejenom s současně platnou českou i evropskou legislativou, ale i s technickými prostředky. Bezpilotní letecký systém se zpravidla skládá z řady jednotlivých dílů. Nejde jenom o ten takzvaný dron či letoun, dle typu, který vyberete. Patří k tomu i řada vysílačů, přijímačů, množství příslušenství jako řídící stanice, baterie a podobně, které samozřejmě nesou svoje cenové náklady, ale i nějakou náročnost na obsluhu. Pokud se pustíte do snímkování s těmito prostředky, je potřeba mít na paměti, že dle typu kamery, kterou používáte, vám vznikne pro jeden let poměrně velké množství dat. Pokud se bavíme o kamerách v klasickém viditelném spektru, budeme se nad lesem, který má řekněme 10 hektarů, pořizovat několik set jednotlivých fotografií. Může to být například 500 snímků, nebo i více dle letové hladiny. Pokud ale přistoupíme k například multispektrální kameře, počet těchto snímků se zpravidla násobí počtem kanálů. To znamená, pokud vezmeme běžnou 4 až 5 kanálovou multispektrální kameru, počet snímků nebude 500, ale 4x až 5x tento počet snímků. To znamená, že se dostáváme už na tisíce fotografií a je potřeba pamatovat v zásadě na dvě věci. Potřebujete tyto snímky někde uložit, to znamená, je tu jistá náročnost na skladovací prostor a zároveň s množstvím snímků vzrůstá i výpočetní výkon, který je nutný pro zpracování. Tento výpočetní výkon lze aplikovat jak na běžné domácí zařízení, tak ale i mnohem lépe na výpočetní servery, které sebou samozřejmě nesou nejenom vyšší vstupní náklady, ale i nějakou míru odbornosti na obsluhu. Pokud se chcete praktickým aplikacím věnovat, je potřeba si pořídit výkonnější výpočetní zařízení. I dron, jehož pořizovací náklady můžou vzrůst z běžných jednotek tisíců korun i na 100 tisíce. Já vám tímto děkuji za pozornost a rád bych vám nyní představil kolegu Davida Moravce, který vám popíše, jak lze zpracovávat satelitní data. Dobrý den, já jsem David Moravec z katedry geoinformatiky a územního plánování a mým oborem je hlavně dálkový průzkum Země, a to konkrétně dálkový průzkum Země pomocí satelitů. A v dnešní době máme na orbitě už mnoho objektů. United Nations eviduje k dnešnímu dni celkem 6425 objektů. Na ty objekty se dokonce můžeme podívat online na například stránce stuffin.space a sledovat konkrétní pozice v reálném čase, kde se ty jednotlivé objekty nacházejí. Samozřejmě ne všechny z těchto objektů jsou satelity a ne všechny satelity jsou satelity pro dálkový průzkum Země.
Nicméně v současné době již máme mnoho na orbitě satelitů pro dálkový průzkum Země, které můžeme využívat v různých vědeckých aplikacích. My jakožto lidé jsme zvyklí vnímat okolní svět především našima očima, a to ve třech konkrétních barvách. Červené, modré a zelené, což jsou tři konkrétní vlnové délky celého elektromagnetického spektra. Naše satelity jsme schopni zkonstruovat tak, aby vnímali jakoukoliv vlnovou délku. A to nejenom jednu, ale rovnou několik, případně i několik stovek. Vlnové spektrum, které dokážeme vnímat, se dělí na tři takové základní domény. Jedna z těch domén je optická doména, jedna je termální a jedna je radarová. Já vám teď ukážu tři příklady z každé z těchto domén. V tomto případě jsme využili satelitní snímání pro zjišťování, kde se na planetě nacházejí jaké různé materiály. To, jaký je to materiál, nejlépe zjistíme právě z optické domény vlnového spektra. Protože my jako lidé jsme zvyklí vnímat různé chemické prvky podle různých barev. Například vím, že zlato je žluté. Bohužel vnímám to pouze ve třech barvách. Nicméně satelit dokáže vnímat i stovky takových různých barev, takže dokáže určit, co je to za typ povrchu nebo typ materiálu velmi přesně. A já jsem využil tady té schopnosti v tomhle případě, kde jsme právě zjišťovali, jak ovlivňují různé materiály v evropských městech druhové distribuce různých ptáků. To, na co se teď díváte, tak je snímek, kde červenou barvou jsou zobrazovány povrchy, které obsahují hodně betonu, modrou jsou asfaltové povrchy a zelenou barvou jsou oblasti hojné na vegetaci. Další oblastí dálkového průzkumu Země je termální oblast, kde zjišťujeme, jak jsou různé objekty na povrchu teplé. A tady tu schopnost satelitu jsme například využili v tomto případě, kde jsme se snažili zjistit, jaké množství vody se nachází na tibetské pánvi. Protože tibetská pánev je jedna z největších zásobáren vnitrozemské vody na planetě. Bohužel nikdo detailně nebyl schopen změřit těch tisíce jezer, které se tam nacházejí, a totiž do dneška nevíme přesně, jaké množství vody se zde nachází. Pokud se však podíváme na dané jezera v termálním spektru a budeme je sledovat dlouhodobě, může nám jejich termální chování, ten teplotní charakter v průběhu roku, ledacos prozradit o množství vody v každém z těch jezer. A pokud si následně vyneseme to jejich termální chování do grafu, můžeme právě díky tomuto odhadnout množství vody na tibetské pánvi. Třetí doménou dálkového průzkumu Země je mikrovlnné spektrum a především radary. Radary mají tu výhodu, že dokáží vnímat povrch za každého počasí ve dne i v noci. A jejich hlavní informace, kterou radarový signál nese, je informace o hrubosti a vzdálenosti objektů na zemském povrchu. Tuto vlastnost radarového snímání jsme využili pro hodnocení úspěšnosti rekultivací, kde radarový snímek nám byl schopen říct, kolik se v různých místech nachází vegetace. Toto byl pouze malý výsek toho, co dálkový průzkum Země dokáže, a pouze malý výsek toho, co zde na katedře s dálkovým průzkumem Země děláme. Dálkový průzkum Země se stále vyvíjí a stále nabízí nové a nové možnosti využití. Děkuji vám za pozornost.